Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Vítám vás na televizi FilmPro u prvních zpráv roku 2022. Připomeneme si poslední události toho minulého. V Pačejově připravují hasiči na Štědrý den kulturní program. Tentokrát se zpívalo. V naší televizi jsme tímto týdnem odstartovali představování středních škol v Klatovech. Začneme na zdravotnické. Na Štěpána se běhalo pod Černou věží. Zmrzlý sníh připravil náročnou trať. Lanovka ze Špičáku na Pancíř oslavila 50 let. Také se jezdilo na historických lyžích. Nový rok v Klatovech byl zahájen koncertem Petra Koláře a Ohňostrojem. Záznam tohoto programu můžete sledovat jako Film týdne od úterý do neděle na tomto programu. Přivítání nového roku v Klatovech přenášela naše televize online na internet. Zkrácený záznam můžete sledovat i v našem vysílání, a to tento týden. I když jsem chlapec vyznání, teď se vyznávám. Léta jsem měl chlapná zání, lásku, že já znám. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Zdarec, kapela Na plech vás zdraví a zdravíme všechny diváky Film pro Klatovy. Babička říkávala, poslucha Na plech je stejný jako zatlouka hřebíky hlavou do zdi. Takže sledujte hudební klub Alana Rohana od středy do neděle a přejeme vám Na plech. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Čeká nás silvestrovské Best of limuzína s Mírou Hejdou. A neb to nejlepší, co z mých hostů v limuzíně vypadlo. Já vám to řeknu úplně přesně, já to mám i písemně, že jsem arrogantní, nafoukaný, narcistický debil. Ve filmu z archivu pro vás máme druhou část Historik Vltava Rally z roku 2011. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.